Previously on Alan Zajímavý. Wake. I came to Bright Falls with my wife Alice. Thank you for coming here with me. Wow, to mám to takhle jako Right here. I don't want to hear it. God damn it, Alice. zajímavý. Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared. Honey, I'm home. Okay. Druhá kapitola. Před 3 rokmi si byl stále tak i z toho oblečení. Asi jo. Ne, víš, co je zajímavý? Je to do minulosti, takže je oholený, což znamená, že vypadá mladší. Jinak úplně stejné, akorát nemá vousy. Takže vypadá mladší. Koukos, co je venku, jako. A jako, to je velký byt. Ale venku, to hodně fouká. Nice, že ono to vždycky na každý, no, prostě té kapitoly. Jdu si pro kávu. Jdu si pro kávu. Já tady mám u sebe, jo, hlavu, dobrý. Lesl efektu, to asi nechám jenom to video, dám trošku na hlas. To je kuchyň, zapnout. Coffee's on. Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow. A jako, já se jenom napím. Jak kouká. Ty, ale to je jako fouká venku. Nevím, no, má jako pěkný byt. Může jako se někam takhle projít? Ne, tady nám. Jo, ty fotky tam. Oh, hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seemed to think so last night. Okay. Ty fotky. Ty mě připomíná na té fotce. Z toho. No. Z Marvelovky, jak tam je Ant-Man, tak jak tam je takový ten, nevím, jak je tam prostě ten novej, který jako prostě se stane Ant-Manem, má ten předchozí. Tak ten herec trochu. These look really good. Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Shit. Alan! Jo, už jdu. Please check the fuse box. I'm right here. I'm on it, honey. Počkej. Tvrdý It's dopa. true what they say about the fall and the sudden stop at the end. I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept To playing jak in čte. my head. A rerun of my own private snuff movie. A memory of my corpse. Alone at my own wake. Thinking in metaphors again. The femme fatale was gone. Only a sour taste remained of the kiss that killed me. Hvatá to jak četl. Měli pravdu, pýcha předchází pád, mohl jsem tu teď akorát ležet ve sněhu a v hlavě si promítat ten odporný sled událostí, které mě sem zavedly, můj vlastní soukromý film, paměť mého těla, osamocen ve vlastním procitnutí, už zase jsem přemýšlel v metaforách. Ta svůdná žena byla pryč, zůstala jen trpká pachuť jejího polibku, který mě zabil. This was a late goodbye. 13 years after I'd gotten my revenge. It had finally caught up with me.
It had been a long time to bear the pain. My blood painted the snow red. A gruesome slushy dissolved all the scattered painkillers and leisurely dripped down to the sewer, mingling with the bile of the city, becoming one with it. I can see them now, my wife and my baby. Honey, I'm home. Bylo to pozdní setkání 13 let poté, co jsem se pomstil. Mě to nakonec dostihlo. Bylo to už příliš dlouho, než aby to ještě bolelo. Má krev zbarvila okolní sníh do ruda. V té nechutné břečce se už rozpustily všechny rozházené prášky a na bolest a líně odtékaly do stoky, kde se smíchaly s městským odpadem. Teď jsem je viděl, svou ženu i své dítě, zlato jsem doma. Okay. Prostě kolik tady asi bude, když tady je 1, 2, tak to bude asi 3, 4, 5, 6 tam. Kam a ty pistoleti je bezlatý, jak debil. To se mi líbí, to bych chtěl taky. Jo, počkej, pojistky, tady jsou pojistky. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Okay. Jo, tak počkej, musím za ní. Hi. You okay? Ahoj. I'm sorry. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. I know it's stupid, but it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. The clicker, huh? Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you, too. Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you? No. Seriously. I love you, even if you are a liar. Thanks for this. How do you feel, Mr. Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Mr. Wake, how are you feeling? I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Well then, Mr. Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker, is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time. Doc Nelson was the image of a small-town doctor. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head. I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Not the biggest I ever caught, if you can believe that coming from an old fisherman like me, but she's right up there. Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure. Now, if you want either trout or salmon, on the other hand, then it's fly fishing for you. You a fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose. But it can be very relaxing out there. You can't get me off the water this time of year. Closest thing to heaven. I'll take your word for it, Doc. Okay. Takže já jsem teda na policajní stanici. Prům si se Sárou. No, takže to musím dveřma sem. Ježte mi zase ta borka. Tě bylo, ne? Thank you for testing the lights, Miss Weaver. Everything seems to be fine. I don't have the luxury of being complacent, Deputy Grant. The bulbs will need changing soon. You can't change them in the dark. I'll be sure to take care of it, Miss Weaver. Have a nice day now. Very good.
I'll come back later on to remind you, just in case. To se hodně teda bojí té tmy. Mr. Wake, Jako nedivím se jí, the ale... sheriff is waiting for you in her office down the corridor. Okay. That was Cynthia Weaver. I guess you can call her the town eccentric. She used to be the editor of the local newspaper, but she's focused on, other things these days. She'd fit right in where I come from. As you can see, she's a little obsessed with maintaining the light bulbs of the whole town, refuses to step on shadows, things like that. Back in her day, she wrote about all sorts of weird things in the paper. Bright Falls has a colorful history. Of course, what small town hasn't? Já se chci podívat sem, jestli něco není. Je, ta ruska. Papír. Alice vidí stín. Lining up the shot. Cauldron Lake was breathtaking. Something caught her eye. A figure standing in the shadows behind the cabin, like a thin woman in a black dress. She lowered the camera and looked again. No one there. Just a collection of bushes that looked vaguely human-shaped. She shook her head and laughed. Alice se podívala do hledáčku a zmáčkla spoušť. Jezero Cauldron, nevím. Bralo dech, koutkem oka něco zahledla nějakou postavu ve stínu. Za surbem možná štíhlou ženu v černých šatech. V černých šatech, jo. Sklonila fotoaparát a podívala se znovu, nikdo tam nebyl, pouze křoví, které svým tvarem zdánlivě připomínalo člověka. Úsměvem zavrtěla hlavou. No, tak to si úplně nejsem jistý, jestli to bylo jenom křoví, ale... OK. Yeah, it's Mulligan here. I'm at Stucky's gas station with Thornton. There's no sign of him. Over. Wait. Yeah, this is Thornton. Look, we've located the parade float. It's here. That's some good news, right? Stucky was supposed to be driving it at the rehearsal today. Over. Oh, give me that. Mulligan here. Looks like someone really thrashed the garage. Over. Okay, roger that, guys. Keep looking for Stucky. Jane's out. Okay, počkej, ale když jeho posadl ten stín nějaký. The sheriff wants to see you in her office, Mr. Wake. Tak... Když jsem to asi zabil, že se najde mrtvola, nebo no? Počkej, co to je? Neviděli jste tohoto muže zmizel 26.2007. Zvláštní znamení rád vyhrává. Okay. Pořešování Richard Bla, Bruce Dansky, Jacob Miller. Vyrazili pod stán, nevrátili se v plánovaném termínu, nikomu se neozvali. Pokud jste je viděli nebo o nich máte nějaké zprávy, volejte prosím 5 bla, děkuju. OK. A tady? To je něco. Sarah Break, Samka. Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Oh. Díky. Have you started looking for my wife yet? My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up. Excuse me. I need to take this. Hello? Alice, please help me. Alice? Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. Mr. Wake, can I help you with anything? I need to get some air. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars. I thought he quit drinking for good. Oh, no such luck. He went on a bender and beat Danny pretty badly. He started shouting like that the moment he woke up. The deputies, they don't understand. They won't listen to me. I need it to be bright in here. Tak rozsvětím, proč ne? Thank you, man, thank you. Hey, you're all right.
good guy. Don't let anybody tell you different. You know, I shouldn't even be in here. The cops, they got it all wrong. See, sure, I beat him up, but I wasn't drunk. I mean, I wasn't drunk at the time. Nice. I only got drunk afterward. Okay, listen. You gotta listen carefully now. Here's the kicker. That wasn't Danny. No, sir. It only looked like him. You wanna know who it really was? I'll tell you who it really was. It was a goddamn space alien! I know it sounds like something a drunk would say, but believe me. Okay, nuda. I wasn't drunk then. Temnota v In spite restauraci. of its human mask, to describe the dark presence as intelligent would have implied human qualities on something decidedly inhuman. Nonetheless, it found the one spot in the diner that was dark enough. Some light spilled into the corridor, ravaging it. But it took the pain. Horrible as it was, the writer would soon fix that. He would be coming to the one place where it still had power. Temnota sice měla lidskou tvář, ale jen těžko jí bylo možno přiznat i natolik lidskou vlastnost, jako je inteligence, ať už bychom to však nazvali jakkoliv. Pravdou je, že se jí podařilo v restauraci najít dostatečně temné místo. Do chodby proniklo trochu světla a temnotu zahnalo. I když se nevzdala bez boje, spisovatel to měl však už brzy vyřešit. Měl zajít na místo, kde temnota stále ještě vládla značnou mocí. Zajímavý. The early morning light hurt my eyes and made my head ache. The man on the phone had said, go through the fence on the left. Nalevo. Jo, asi tamhle nějak. Well, folks, it's been another long night, and it's about time for me to sign off for a while. God knows I need my beauty sleep. Just one more item before I go. It's been a busy night for the sheriff's department. We've had a few broken windows, even a report of shots fired on Main Street. Deputies Mulligan and Thornton had to deal with two intoxicated young men who were celebrating the completion of their Deer Fest float. Now, folks, we get this every year. I know it's exciting, the big day's almost here, but let's save it for the party and leave the gunplay for the shooting competition, huh? There's no point in getting all worked up yet. Tady jo nějak. The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. Jak kopanec. What? Wake u mileneckého vrchu. The kidnapper fired his gun one last time, and the shadow vanished into the darkness it had come from. See? Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall on the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above. I fought with the urge to take a swing, force myself to speak. Let's cut the act now. Where's my wife? Únosce ještě jednou vystřelil a stíny se rozplynuly v temnotě, ze které vzešly. Vidíš, Vejku, nic na tom není. Při pomyšlení na Alici v jeho rukou se mi dělalo špatně, stáli jsme na mileneckém vrchu. Skála, vodopády a hora za námi. Červeně blikající světla rozhlasového vysílače vysoko nad tím. Nebylo jednoduché promluvit, ale nakonec jsem se k tomu donutil. Takže teď k věci, kde má žena. Okay. Alice's driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business.
Barry? Ow! Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Al, what the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. Odejdi z policejní stanice, jo. Takže já se zase vrátím. Ten týpek spí, nebo? A writer is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness. The way a sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark. Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it. The dread lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. Co? Jak se z těch telky kouří? Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their recent and regrettable little outing. They are not accountable for their actions, of course. I can assure you that my staff has been reprimanded. Tor and Odin never caused any trouble to anyone when they were still living at their farm. Indeed. All we can do is to slow down the progress of their dementia. So. Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Oh, hey! Oh, my! Take it easy. Hey, nobody move! Get your hands off of my client! Who are you? I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, my offer still stands. Get me out of here. What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake! Barry, you found him. Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later! Who's Max? What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. She even has a fan site dedicated to you. And she was very helpful when I was looking for you. Seriously, Al, what you were saying in the car, just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week. And someone's got Alice. Do and you everything's understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. Pes tam, jo. Tak to je Max.
Jo, teďka nevím, jestli... Jo, se tudy. Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Hell, at least Max is gonna be okay. He got lucky. Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton. Dobrá. Naproti mamutí kostra. Al, you can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up in disaster. You gotta talk to the cops. She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No. This whole thing... Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. Dobrá pasta. Já bych kam to dát sam. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Díky. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Dobře, se klíč a běžo, jo. Finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Oh, and hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. I guess I'm a little worried. We got a bunch of campers out there we haven't heard from. It's not like these people are on a schedule, but with the traps, well, you know, I just don't want any trouble. Right, thanks. Dobré, takže pojedem. Look, Al, you're asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed up. Je, rozplynul se. That's just crazy talk, Al. Al. Al? We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her! This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Yeah. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Bless you. Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold. Mě teďka pořád zajímá, jestli máme náboj, jestli máme teda zbraně. Ten revolver. A tu brokovnice. Protože byl jsem na policejní stanici, tak by bylo trošku asi... Real funny, Al. Real funny. Ha thank you. I'll just sit here in the dark till you come back. Or until I get eaten by a grue. Nemám zbraně. Není dobrý. Vede se na milenecký... Jo, tak mám? Ale jenom pistol. A 12 nábojů, to je super. Co pak to další papír? Barry pochybuje o Wakeově příčetnosti. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Barry si s Alicí nikdy moc nerozuměl, věděl však, že Alan ji miloval nade vše a teď se jí něco stalo a Al
Tu stál s pistolí v ruce a vykládal věci, za které se lidi zavírají do polstrovaných ocel. Vypadal to, jako by jeho přítel prošel těžkým psychotickým záchvatem, který ho zcela odtrhl od reality. Barry z toho měl pořádně nahnáno. Nedivím se. Tady nic. Super. Auto můžu jet? Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me in the forest. No, tak bych jsem chtěl jet. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Hele, když jako ten klíč, tak jdeme, jestli můžu jet autem. Je to dá jenom vyjde se na manický vrch. A já nemůžu ani do... Co ti je? Počkej. To mi jako neříkej. No, termoska. A výřivka. Super, má se to zamklo. To je dobrá studna. Dobrá dekorace. Nic no, tak musím pěšky. Jo, vyšlo DLC na Cyberpunk. A stojí 30 €, což je jako super no. Ale že bych to chtěl někdy zahrát no, ale nevím kdy, jestli až to bude nějak ve slevě, nebo si to koupit, dát prostě za 30 €. A to je moc, pro mě moc. Já si radši jako za tu částku 30 € koupím jako víc her teda. A světlo tamhle. Utěkeš. Co bylo? Pro mě je 30 už veľa, keď hra stojí 20, tak se to ještě dá. Jako jo, no, ale nevím, já jsem si koupil hru za 70 €, ale což jako pro mě byla trošku jako hodně velká chyba, ale sádě. Ale jako jo, no, 30 €, ale jako za DLCčko k Cyberpunku, to jako nevím, no. Záleží, co to přidá. Diablo to nebylo, bylo to... počkej, bylo to Call of Duty Modern Warfare 2 remake, myslím, jo. Ten jak vyšel nejnovější. Jak to vyšlo, tak prostě jsem se to koupil za 70 €, no. Nevím no, užil jsem se to, nebylo to špatný. Nevím no, pak jsem si trošku říkal, že jsem se toho nemusel kupovat. Se prostě na B a do revolveru. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. But you're not taking part in the fishing contest? No, not this year. See, I'm just not that competitive anymore. Now I just like to take my time. Nevím no. Teďka jsem si koupil Uncharted na PS4, 1, 2 a 3. Asi za 200, ty vole. Já jsem koukal, že Uncharted 1 na PS... no 4, co je? Myslím, že jako remake, že ten má na PS3, ale na PS prostě 4, 1, samostatný CDčko, tak to stálo 5 kg asi. A pak jsem prostě hledal dál a našel jsem prostě 3 díly za cenu 200 prostě no. Na P4, to jako jsem si říkal, že jako co se tady stalo? Ty vrát. To je dobrá fyzika. Nice. Takže dokážu... A zapne se telka. A já můžu zapnout sám.
Jo, další díl to. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs. Tonight's episode, The Man in the Mirror. Člověk v zrcadle. He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Had it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that? I didn't like his face? Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. But the white shirt is on the dead guy. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. What? You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't understand any of this. And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent. Maybe in the mirror. Zajímavý. Teď jako týpek prostě nějaký otec prostě vezl syna. Pak ho zabil toho otce někdo a vypadal úplně stejně jako ten otec. Zajímavý. Dobrý halus. Mně se líbí, že v té televizi to je jako reálný, natočený jako. Oh. Už se to vyboural. A další papír. Rusty umírá. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. Těžký vzduch v návštěvnickém centru byl protchnutý odporným puchem, jako by snad nějaký zetlelý utopenec vylezl ze svého hrobu. Rusty nepřestával vykašlovat krev, můj pohled se svezl na pokrucený tvar jeho zlomené nohy. Ten útok byl brutální. Max v kleci kňučel, v Rustyho očích se zračila děsivá hrůza a úzkost. Vydechl, pane Wakeu, přihodilo se to přesně tak, jak je to stálo na té stránce. Okay. Vision left me weak. This was no head injury. Co ti jebe? Rusty, hang on! I'm coming! Please, help me! Anybody? Help
What the fuck? Co tady proběhlo? What? Shit. Žije? Jo, žije, ne? Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Okay, prostě přesně to, co bylo na tom papíře. Okay, rozsvít světla, je do kanceláře. Takže to je někdy na druhé straně, tak se něco stane jemu. Už je jasný. Tak čau, no, tak umřeš. Co to dá dělat? Papír. Naraz to útočí temnota. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way. Felt the broken ribs stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. Návštěvnické centrum bylo bytelné, ale i tak ten náraz rozbil přední část budovy na kusy. Rustym to hodilo přes bhalu jako hadrovou panenku, tvrdě dopadlo na protější zeď, zdálo se, že ho nic nebolí. Dokud se nepokusil pohnout a neuviděl svou nohu ohnutou do nepřirozeného úhlu. Zároveň ho do útrob bodalo zlomené žebro. Rusty zaskušel bolestí i se strachem. Obával se, že tu umře úplně sám. Tak ho nechce, no. Člověk se podívat na nohu a má ji úplně nějak skroucenou jinak, než by měla být. To je papír, jak se úplně svítí. Wake se dostává do bezpečí. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. Na poslední chvíli jsem uhnul a vrhl se k zemi, sekera roztříštila kmen stromu. Spadl jsem do jezírka jasného světla, pálily mě plíce. Byl jsem příliš vyčerpaný, než abych mohl pokračovat. Stuhl jsem a čekal na smrtící úder, ten však nepřišel. Zvedl jsem hlavu, v temnotě za mnou se nic nehýbalo. Prozatím jsem byl v bezpečí ponořen do záplavy chladného světla. Okay. Já se vždycky tak jako přetáčím, to bude štve ve hrách, když to je. No nabe. Nebo tady je. Oh shit. I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Jebetí. The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Co je? Oh no. To co má, počkej, já nemám brokovnice, no. Ještě někdo? Asi ne. Jebe, to kam zmizel?
Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Aha. No pojď se pryč, Max se pryč. Please don't feed the animals. What? Fishing for those visitors who purchase a more Jaha. license to obey. Je to ten týpek? Neměl náhodou zlomenou nohu. At all times. Rusty, no. Never. Two bears and Co tam vole? never approached any other wildlife Go. closer than pets must be leashed. Never leave your pet unattended. Tam jak může být tak rychlej, vole, jdi. No tak, vole, jdi. To remove any natural objects or historical artifacts from the park. Kámo, to co je? This includes even you may What the fuck? even simple berries. Dobrý, no, tak jsem asi zabral. Jo. Já se hledal, že teď živý. Takže shiftem ne, se ubývám, jo. Zřepe. Maxina. Jo. Škoda, hunaba. Dobrý, tak to mám plno. Tak to není pěkný. Kde by byla? Jo, zvedne se to samo. What the hell was that? I saw from the window. I saw something. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh jeez. Oh jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Okay, se to začíná týpek uvědomovat. A další ten papír. Rostou poslední myšlenky. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. V tom posledním okamžiku vědomí Rusty myslel na Rose. Byl starší než ona, Rose sotva vyrostla z puberty, cítil se s ní však opět mladý a díky ní dokázal zapomenout, jakou kouli na noze pro něj znamenalo jeho dávno rozpadlé manželství. Ještě stále nosil prstýnek, nejspíš čeká na to, až mu sama řekne, aby jej sundal. Teď už k tomu nikdy nedojde. Jo, on to pokračuje takhle. Aha. Dobře, no, tak to je docela. Těch papírů. Ne, tady to můžu otevřít. Takhle. Jo, mám vlastně plné. Tak baterka aspoň. Lover's Peak was at the far end of the nature trail.
Tady asi, jo, tam můžu. Tady to otevřeně. Oh. Shit, moc se mi tam nechce, ale půjdu tam. Mám baterku, nebojím se. Shit, ty vole, taková jeskyně. Bedna. Brokovník, dobrý, že jsem sem šel. A tady byl náboj do brka, viď? No, tak jenom baterky. Tady už jako nic nebude, no. Tak dobrý, že já mám broku, jenom 2 náboje do ní, ale... Jenom 2 náboje, 2 náboje jsem vždy. To jsou ty náboje, ale to je ten náboj. To co bylo, jako zafoukal vítr, nebo? Tyko, se jako to co bylo? Jo, počkej. Ano tak. Jo. Dobrý. Dobrý. Tamhle světlo, ale já to musím vzít, no počkej. No tady to musím vzít. To je tady. Jo, papír. Barry se setkává s Rose. Nobody in Bright Falls seemed to know where Al was, but Rose, the waitress at the diner, had seen him. From what Barry could tell, Al pretty much fell off the face of the earth when he left the diner. Rose was just the kind of fan that Al hated, but she really tried to help. She was smart too, knew a lot about what was going on in the town, knew a lot about Al, even knew who Barry was. Barry liked her. That was no big surprise. When it came to women, Barry and Al rarely saw eye to eye. Zdálo se, že kromě Rose nemá v Bright Falls někdo ponětí, kde by Alan mohl být. Ta číšnice z restaurace ho viděla, naposledy pak jakoby se vypařil z povrchu země. Rose patřila přesně mezi ten typ jeho obdivovatelů, které Alan nesnášel, jenže se vážně snažila pomoct, tak byla chytrá a o tom, co se dělo ve městě, viděla poměrně hodně. Barry mu se líbila, ale to nebylo nějak překvapivé. Co se týkalo žen, shodli se Barry s Alanem jen málo kdy. Okay. Brukára, narába. Teď jich mám 8, to je dobrý. Co? A jo.
Víš co, vem broku. Já věděl, že si ji mám vzít, ten by byl trochu větší. Ale kdo tamhle? Pěkný. Cože to je? Veliký stařec, tato neobyčejně vysoká Douglaska tysolista sivá pseudos bla, kterou v roku 1937 srazil blesk, bylo více než 200 let stará. Byla více než podle místních legend dosahovala až ke hvězdám. Když spadla, ukázalo se, že měřila 66 metrů, to je téměř rekord. Rekord, jo. Takový strom. Hejda. Tak, to je na 2 nebo na 3? Na 2. Jako další brinka, to tady je náboje a baterky. Papír. Věk vidí symbol pochodně. Afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Packed with supplies. Batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Zahnul jsem za roh a bál jsem se, co by mohl mihotavý paprsek odkrýt. Náhle se ve světle objevil načmáraný symbol louče, za ním ukrytý za kamenem jsem nalezl otlučenou kovovou bednu. Nebyla tu náhodou, ukrývaly se v ní zásoby, baterky, světlice a munice. Věci, jež jsou zapotřebí k tomu, abyste mohli projít noční temnotou. Zdálo se, že to tu nechal někdo, kdo věděl to samé, co já. A ještě mnohem víc. Takže to jako někdo prostě jako dává, jo. Je zase týpek, tady vzal sekeru a rozbil to, jak jinak. Takže ty jsi nebyl já to prostě jako někdo dělá a prostě nechá tam věci, které jsou důležitý. Ale. Tady proběh. Strašně divně. Je. Čauši. Jo, koliko tě bývá? Oši. Nice. Jako poprvé jsem umřel, ale... Dobře, se to vypadá tak, že na toho velkýho se vykašlu, ale pro ně ty malý.
Aha. Jaký triko? Počkej, já nevím, jestli mám fléru. Mám fléru? Nemám, ne. Nemám. Shit. Je to dost na hovno. Au, dělej, ale tak idiote. Je to fakt ale idiot, ne? Prostě on dostane hit, vole, ale prostě ta hra je tak... Kam... Já nenávidím hry, kdy člověk tě hitne. A ty jako úplně se zastavíš, ale fakt se zastavíš jako, že... Ani se nemůžeš běhat. Ona kravina, protože taky je, vole, vždycky. No a já prostě dostanu. Ty vole. A to načítání je hodně rychlý. What? Ještě někdo? Ne. Tak dobrý, no. Co je tady? Na OK obtížnosti to máš? Na OK. No normál. By tam bylo jako lehká normál a noční můra to bylo zamknutý. Takže to až dohraju, tak se mi to jako odemkne, no. Sami to zdá až moc lehké, jak Rambo tam chodíš. Jak Rambo. Nevím, no. Tak u nás je to lehký, pokud si jako dáváš pozor, protože když si jako pozor nedáváš, což třeba bylo, když jsem tady šel jako poprvé teďka. Tak prostě, když oni tě začnou hitovat naraz, tak je to jako problém. Takže asi, nevím. Je to takový, že pokud si fakt jako nezačneš dávat pozor, tak tě dokážu jednoduše zabít. Nevím, no. Tady, cože Nightingaleův příjezd. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. Agent Nightingale. Agent Nightingale didn't like the trees or the coffee. Okay. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out. Máme to docela vyhovuje, že to je takový jako jednoduchý. But he had a job to do. Ani nepotřebuji, že by to bylo těžké jak prase. Ale chtěl bych to, no, na nejtěžší obtížnost dohrát tu, jak se ta hra jmenuje. Resident Evil Village, jo. Já jsem chtěl zkusit jednou. A možná i ten, Resident Evil 7. Na ten Madhouse. Myslím, jo. Agent Nike, něco. Rozhodně nechtěl otrávit čas v Bright Falls. Není taková malá městečka rád. A taky neměl rád stromy a kávu, teď už věděl, jaká hrůza se skrývá za výkladními skříněmi obchůdků a úsměvy místních. Zoufale si přál otočit auto a prostě ujet. Měl však práci, musel chytit toho spisovatele za každou cenu. Jo. Ok, musím počkat, až mi přijede teda. Nestane se nic, že ne?
Radši mě zajímá, co ještě je. To pak je fléra a pak mám ještě další 2 sloty. To co dostanu. Třeba nějakou jinou gunu, aby jsem se nezlobil. Jo. Tak jo. Hezky pomalý. Jasně, jak jinak. Co dělá? Aha. Jak jinak? Come on, we gotta get moving. More of them coming. That flashlight's kid stuff. The flares will keep the bastards away. Nice, deep. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? To podržení tlačítka použije situace. Yeah, but let's move. I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. Já, tak mám baterku a sedlice. I recognized him. Ano, mám He'd been on the zbraň. ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake. You better keep up. Ale to mě pomohl jako správnou tu. Takže tak já použiju. Počkej, do sedlice, tak. Ty takhle, on jí hodí jenom, jo. Nebo ne, počkej, když to podržím. To musím držet. Je to takový, že blbý zónu na kolečku držet, ale... Následují nás, co? No tak. Lover's Peak. Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for back talk. Hold them off, damn it. Shit. Boys poslední. Kam moji jablky? Dobré. Just a little longer. Scare them off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us. Pojďte, no, nechcete, se bojte, světla. Just a little longer. I almost got it. To nevydržíte na moc dlouho, já si myslím, že světlice by měly vydržet. Jako nějakou dobu, jako ano. Aspoň tak nevím. 10 minut. Nevím, kolik může vydržet, tak aspoň 5, jo? 10 minut, nevím, 15. Nevím, to asi 5 minut. Je to srdce. Co tady budeme dělat, pojídat si? This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. To je moje termoska.
Já, počkej, tady to je. To je poslední. Jo. Co je? Jo, tady. Jo, takhle to funguje, takhle na ně. No tak tenhle ten je super. Zajímavý, jak je to kolem se dokola otočil. Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her mouth. Ale on by se měl trošku jako ovládat, no, s tím stekem. No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Počkej, tady ještě, co? He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Okay, já teď se jenom na něco podívám. Dobré. Jo, tady je papír. Ale Alicin, strach ze On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign. And nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. Ale co se mi najednou snažila vysvětlit, jak funguje její strach ze tmy, pro ní nebyla
Temnota pouhou absencí světla, ale něčím mnohem hmatatelnějším. Byla něčím, čeho se mohla dotknout a cítit to. A co hůř, měla dokonce vlastní mysl, velmi zvrácenou a zlou mysl. Pro ně se věci ve chvíli, kdy se jich dotkla temnota, měnily. Stalo se z nich něco jiného, něco cizího a nic se před nimi nemohlo cítit v bezpečí. Nikdy jsem pořádně nepochopil, o čem to mluví, až doteď. Jak ono? Patrně. Tady. Jo, tady. Ale proč jsem se takhle jako projde úplně divně schrbenej, tyjo? To nechápu. Dlouho se nenašel nějakou bednu. Aha. Jo, to je past. Uši. No dobré. Další, tak jestli to takhle bude ukazovat, tak to je jako jednoduchý se tomu vyhrál. O co, že se do toho aspoň jednou chytím. Třeba tady to nesvítí. Ne, ono, asi když na to nasvítím. Jo. Ono to neukazuje, jenom když na to posvítím, tak se to ukáže. Ok. Dobře. Počkej, z plechovky trefím. No tak. Dobře. Jak nic. Další papír. Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made. She let Wake go without argument, because there was something about him she couldn't quite put her finger on. Something that reminded her of her father. She didn't think Wake would hurt his wife. Then she thought about the way he waded into Hartman. That hair-trigger rage flaring up without warning. Výhrušky právníkem, které na ní vysypal Wakeův agent, neudělali na Sáru nejmenší dojem. Nechala však Wakea bez protestů jít, protože na něm bylo něco zvláštního, něco, co jí připomínalo otce. Byla si téměř jistá, že Wake by své ženě neublížil, pak si vzpomněla, jak se vrhl na Hartmana, jak se ho bez varování zmocnila vražedná zuřivost. A to je pravda, no, on jako se neovládá moc. Kam teďka jít? Tam tudy jsem přišel, semka ne. Takže jako tudy? Ne, počkej. Ne, tudy jsem přišel. Jo, takže tam tudy. Asi nějak, nevím jestli k tomuhle jít. Nějak. Okay, ještě někdo? Jo. Tyhle, co je? Jo. Zas ale prostě A tak ty vole.
Nevím, tady asi nic nebude. Nebo jo. Ale kdo tady chodí, vole? A si to, ha. Už. Oh shit. Takhle. Jaký nůž? Jsou náboje a baterky. Tady vem to. Ty je brukáre. Tak vezmu si, vej. 5 nábojů rovnou. Počkej, to je brokovnice. To není brokovnice, to je puška. Aha, je to něco jiného. Teda, jo, je to puška, má to 5 nábojů. Tak to trochu vypadá jinak. Wake slyší motorovou pilu. I was exhausted and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. Tu se zřítila jedna beznadějná situace za druhou. Byl jsem vyčerpaný a měl jsem pocit, jako by moje tělo někdo rozžvíkal a zase vyplivl. Baterka mi stěžkala v ruce a každé stisknutí spínače vysílalo do mé paže bolestivý impuls. Ale konečně jsem se dostal na okraj lesa a začínalo to vypadat nadějněji. A v ten okamžik jsem zaslechl motorovou pilu. Nechci tady týpka s motorovou pilou, prosím. Já jsem si to užil, vole, v Cry of Fear a jestli tady ještě něco bude, tak mě jebne. Ale ono vlastně v tom Cry of Fear ten týpek s motorovou pilou tě jenom naháněl, On tě naháněl, jako boss nebyl. Zajímavý. Já jsem si myslel, že to bude něco jako boss, protože většinou boss jako ve hře dělá to, že se furt někdo objevuje, třeba tě nahání, ale pak ty mu jako utečeš, nebo prostě tě nevím, a tak. Nebo třeba něco mu uděláš, ale pak prostě jako se objeví úplně na konci. Co tě jebe? It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Moc pěkný. Okay. Jako světlici vezmu si, viď. Ale, znak. No takhle značka. Jak to ukazuje? To ukazuje přímo, nebo jenom někdy, že tady něco bude někde? Ale. Je to nějaký Discord, ne? Jo. Jo, tady. A další světlice. Proč no? Hodí se. Ještě dostanu se přes les. Já to myslím někam tamhle.
Jak to musím jít tudy? Shit, počkej, teďka to trošku blbě úplně. Asi jo, tudy takhle. Jo. No ta, jasně, za mnou, jak jinak. Jo. To je dobrá puška. Jo, ano, náboj do ní. Jasně, za mnou a přede mnou ještě, ty vole, jeblotí. Tak, pojď sem. No, tady naberu počkej do pistole. Nebo do revolveru. Však si Rambo, co si stěžuješ? Tak stěžovat si musím, ale Rambo si většinou stěžuje. Nevím, no, to mě to takový, že v pohodě. Nevím, no, já mám prostě jako, nevím, mě to baví. Je takový jako netěžký, ale člověk fakt jako musí si dát pozor, protože když se třeba sejdou tři jako k sobě a začnou třeba jeden mě hitne, tak pak mě budou hitovat všichni a prostě umřu. Když se je budu držet od těla a tak to je jednoduchý. Už. Ten keř se jenom pohnul. A, tam jsem trefil. Už. Kam hodil? Mně se líbí, jak prostě zabiju, nevím, jako toho posledního. Tak se to jako zpomalí a on úplně odletí. To v tom zpomalení. To se mi líbí. Otázka, vybuchne tohle, to asi ne, co? No. Tak jo, po schodech. Jo, tady nejsou schody, to je ten kolo. To jsem se na střechu mlýna. Prosím. Dobré. Aha. To co se jako teďka stalo? Se to prostě úplně random náhlo, jo. Dobře, a vrátil do původní polohy. Proč ne? Ale. Jábe. A co tady skoro tam jako ublíží? Jo, ty kolko, jako docela dost. Ale jako jak je... Zajímavý zvuk, jak mě to hitlo. Ještě já můžu jít tudy a tady ještě... Jo, tady nemůžu, a je tady něco. Jo, takhle. Já jsem idiot. What? Počkej. Já jako nepřeskočím, jo. Tam jsou dveře, takže... Jak začíná být to? Začíná být prostě večer, tak prostě
k večeru vždycky mi svítí slunce do pokoje a mám tady totální teplo. To pejtěbe, začíná být vedro. Takže tady mám kolik? Asi 24 stupňů, no. V zimě by mi to extra nevadilo, ale když je jako léto a všechno, tak, nebo léto, no. Začíná být léto a jako v noci je zima, kde byl furt. A to je červen. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Však už bývá doma sauna, proto nenávidím teplo. Já nevím, mě jako teplo nevyhovuje, ale pokud je fakt jako vedro, no prostě fakt jako velký teplo. Nevím, já si stěžuju, to je fakt jako logika prostě. Já si stěžuju, když je zima na zimu a pak si stěžuju, když je teplo na teplo. No prostě když je léto, tak na teplo si stěžuju. To je prostě tak logická věc. Prostě když je zima, tak se by bylo teplo, ale když je fakt léto, tak já nevím, já se jako nestěžuju, nebo nechci, aby byla zima, ale prostě aby bylo příjemně, ale to prostě nejde. Nevím. Jako já bych si mohl zapnout větrák, ale problém je v tom, že pak to bude to slyšet na streamu přes mikrák. Ale mi taky štve, že prostě přes ten mikrák cokoliv se šusne v mém pokoji, tak jde slyšet, já prostě nevím, jak to mám udělat. Aby to jako nějak jako snímalo jenom, nevím, ten jako můj hlas. Nevím, asi možná jiný mikrák koupit nějak. A nebo možná zvukovku, ale nad tím jsem přemýšlel a do toho mikráku to nejde. CS GeForce se to dá lepší nastavit, co mají tu apku. Jako jo, ale já jsem taky koukal, že si prostě nastaví, že ono ti to bude jako vymazávat jako zvuk prostě. Nějaký to šuštění třeba, ale problém je v tom, že to je na RTX grafických kartách, že to, já mám právě GTX a to jako nepodporuje. Že to jde jenom na RTX. To jsem taky koukal, že mi to psal kámoš a já říkám, nemám RTX prostě kartu. Je to tak. Na pile byl hrozný nepořádek, buňku, která sloužila jako kancelář, někdo schodil ze skály, policista Thornton asi, se vyškrábal z trosek, byl rozčilený a námahou lapal po dechu. Nikdo tu není, to je zvláštní, no není to snad divný. Nevím, znuděně hlasitě potáhl, vždycky je to k sakru divný. Ne. Otázka je, proč je to divný tentokrát. Nemám tušení. Tak tady není, tak fakt tam musím skočit. Ale to je divný, že jsem tam neskočil předtím. Nevím, tak skáču blbě asi. No, to se úplně normálně přeskočit. Co tady je? Barry v Elderwoodu? When Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Když Barry viděl, jak na návštěvnické centrum útočí temnota, uvěřil. Lidé, o kterých Al říkal, že je střelil, to nebyli nějací místní blázni. Svět se nějak změnil, jako by někdo bez varování přepnul programy. Myslíte si, že se díváte na sitcom, ale ve skutečnosti sledujete horor. No tak já to hru. Když na srub začali útočit ptáci, Barryho to nějak nepřekvapilo, jen vyděsilo. Okay. Jak mi to zbývá těch papírů? 5. To znamená, tady to stránka chybí, tady to jako, nevím, tady ten ohýnek, nevím. Taková to značka u toho. Ale, nějaká velká skoro.
Jo, flary. Mám jich 7. No. Termoska. Počkej, jak se mám dostat? Jo, tady. Tady je žebřík. Jo, nebo to jsem neříkal, no, asi na minulém streamu, že já jsem zkoušel prostě najít prostě na Alan Wake češtinu a ono to je jenom ono to jako na Steamu ani neukazuje. Prostě když dám Alan Wake na Steamu. Počkej. Tady. Alan Wake. Tady, tak on ten češtinu neukazuje, ale když jsem si to koupil, tak normálně češtinu mi to dalo. Což je hodně logický. On tady myslím, že je udělaný jako fanouškovský, teď nevím přesně. Proč to ukazuje že já jsem právě koukal, kdy si to jako stáhnout a pak jsem se dozvěděl, že stačí prostě si to koupit jenom tu Steam verzi a už to tam dám daný. Ale prostě tady to dám napsaný, no. Ok, pěkná díra. The darkness. Pojď sem. Dobrý, na 2 hity do hlavy. To je vše? Jo. Ale, toto je puška, ne? Jo, leveckou pušku, jako náboj aspoň. Co je tady? Hele, papír. Dobře daný, ale ono by se ho dalo všimnout tady, no, přes tady ty díry. Wake cítí temnotu. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. Jak jsem běžel lesem, stíny se pohybovaly a zvedal se vítr. Cítil jsem, jak na mě temnota obrací svůj vzrak, pak měsíc zakryly temné stíny, které se divoce proháněly po okolí, pohybovaly se příliš rychle, než aby byly normální. Mezi stromy se hromadila temnota, aby se opět uvolnila a odhalila posedlé. Nezavedlo je tam nic z toho světa. Okay. Mám revolver, měl jsem brkoňci a mám pušku. Chtěl by to třeba nějakou jinou pistol, než jenom revolver sami. Tak jo, teďka kudy? Jako představit to nějak přelíst. Distance přes les. Jo, aha. Teď doba je naznačuje. Shit. Náboj do revolveru. Tyko. Hej hoši. Klidníme se tam. To jsou dva velký? Asi jo. Jak se načarčoval. To světlo tamhle.
Nevím, no, jako je to docela jednoduchý. Další světlice, tady bude co baterky a jo, náboj. Proč mi to tady dá náboj do revolveru, když jsem teďka pojďnutý? Asi jsem myslel, že budu používat prostě náboje do revolveru, ale já jsem... Jaká náhoda? Jasně, motorovka. Jo, už chápu, proč tam byly ty náboje. Kdyby se mi náhodou neměl. Kamo, jeblo ti jako. Kam zdráš, vole, idiot. Ne. Aha. Tak dobrý, no, 2 hity jenom. To jako co je? Jako rozumím tomu, že prostě musíš jako osvítit. Ale jako jenom na 2 hity, takhle puško. Nic moc noha. Telefon. Ten mi byla ten. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Ok, takže má pták, je prostě na verandě. To nechceš, jo. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Okay. A je klíče od garáže, yes. Se projedu autem. Tady. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Já nechápu, proč tak zívám, já furt teďka zívám, jak debil. Příkaz agenta FBI mě přimrazil k zemi. Říkal jsem si, že se vzdám, stejně to šlo všechno do háje, mohl jsem se na to vykašlat a nechat někoho jiného, ať se o to postará. Něco však bylo špatně, můžete tomu říkat instinkt. Jeho postoj, způsob, jakým držel zbraň, to nebyl přítel. Vrhl jsem se do díry v plotu, v uších mi zněly výstřely, znovu jsem klopítal do temnoty. Okay. Jo, takhle. Tak. Je tu něco? Náber, počkej. Tady taky něco bude. Kolečko? Já klíče. No, klíč to. A story is not a machine that does what you tell it.
A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Okay. Vrať se jak bereme. Koko. Jsem se lek. Co je? Tak vyběhne, nebo jako? Hej, kde? Dobré. Nechápu, proč za mnou jako nešel. No, nic no. Já si to oskočím na záchod, takže za chvíli jsem zpět. Tolko si jich už zabili, že se tě začali bát? Jako ono. Týpek přede mnou zdrhal. Tak se projdu autem. Doufám, že ho můžu řídit já, ne, že to bude v cutscéně. Já se do auta. Yes, to budu řídit. Čau. Já mám to nějaký čerpá jako baterku, jo. Jede? Není. Teď už je. Na rezopce nastavení si můžeš upravit něco, nevím co. Ale, můžu vystoupit? Můžu. Ten nice, kam, to se mi líbí. Normální auto. Světlice. Mně se líbí, jak mám tu baterku, že takhle jako mám to je intenzivní a tady taky úplně to samý. To je vždycky nějaká taková mlha, že je takový prostě, že vidím rozmazaný tak trochu. Couvej. Jedem. Určitě. Cože? Počkej. Neříkej mi. A já nemám dveře? Nevím, kde jsem je teda ztratil. Co to bylo? Tady něco bude. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Tak tady 100% bude, když dostanu flare gun. Jak to zabije toho velkýho. OK. Shit. Co? Jaha. Ne, oni se respawnou, když vlezu do toho světla, ne? Nebo zmizí, co? Nebo zmizí. Shit. Tak nedobrý, nerespawnu se.
Prostě zmizel týpek. Čiže tady něco, co ještě můžu vzít, nebo... Ne, není. Do pušky nemám, do fléry to mám přebito, ok, a tady asi by nic už nemělo být. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need... a week. It's not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, yes, I get you. Okay, zajímavý. To... Kolik je tady těch ptáků, jako? Barry had talked about birds over the phone. Oh shit. Týpek je trošku asi vyděšený. Oh. Co to bude dít, ukáž? Okay, značky. I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Aha. Teď má kde byl, ale... Co ta značka? Můžu se dál. Aha. Je tady, já jsem viděl. Nic dovnitř. Jo, odraz. Aha. A co je alergický na prach asi? No tak hro. Tak máš signál, ne? A jo, ale počkej, ono to něco udělá. Počkej, vole. Kde je něco větší tady? A jo, udělá to docela dost. Dal bych si jich na jednu. Počkej. Jebetí. Super. Jau. Au. A tak ten nice, ta signální pistola na tohle. WTF. To je boží. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper.
Jerry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the Oh Dear Diner. Good girl. Come here. Pretty please, can you tell me where I am? You want to say something? I need to get my bearings. Takže může se to ta ženská v tom černém. Konec epizody 2. A vždycky ten konec, to je dobré. A to jsem dělal.